Náš příběh začíná u louky středověké. Povídám středověké. S odvážlivým husitu, jména neznámého, rozumudlého a jeho věrné pavézy. Tato pavéza nebyla žádný krám, neb při válce proti křižákům, co víc se snad hodí vám. Však jeho štěstěná byla ta tam, když počase přivykl války hrám. Tak pavéza pohoršila s přítelkyně vojáka na emocionální podporu muzného žebráka. Ale jak stále zachovala je, tu nezlomí čas. I po stoletích se vsadí, že si uchová mnohé ze svých krás. Linky, již půvapě pavéze zapůjčen, ukazují o umění malíře, který očividně skvěle je svému řemeslu vyučen. A její křivky, ba i umělé, zapůsobí i na ty nejvíce nesmělé. Práce a grafické hrátky zabraly mi skoro celé svátky.